Takže ahoj, tohleto je týden mě jakožto 23letýho podnikatele z Prahy a právě tvůrce nový značky Umiu pracího papíru. Týden začal jakoby docela pochmurně, jel jsem do skladu, protože konečně přijeli produkty, tak jsem se na to jel podívat. Trošku jsem si aspoň zavajboval na hudbičku a byl jsem hrozně zvědavý, jak to bude vypadat. Paní mě velmi ochotně zavedla, tohle je náš sklad, nejenom teda náš, i spousty jiných firm, který zde mají uskladněné své produkty. No a jelikož produkty dorazily právě den předtím, tak už jsem byl hrozně excited. A tady to je krásný, jednoduchý, minimalistický design. Naložil jsem pár do auta a rozhodl se, že objedu známý, kamarády a nějaký klienty, kterým dodávám brčka. A nakonec jsem si toho vzal docela hodně. Každopádně ještě nějaký promo videa, který jsem točil u našich v koupelně. No a vlastně v druhé půlce týdne jsem se přesunul k ségře na boudu, kde jsem dělal hlavně na počítači. Vymýšleli jsme s jednou marketingovou společností novou kampaň a vlastně jsme ji na konci týdne i domluvili, takže příští týden už poběží. Každopádně, když tam jsem u ségry, musím i pomáhat, takže jsem luxoval jídelnou po snídaních a vlastně nevím, chtěl jsem vědět, jak u toho vypadám. Myslím si, že docela vtipně. Každopádně na horách je to skvělý a týden jsem zakončil parádní vycházkou se svojí přítelkyní a kamarádkou a jíma pejskama. Bylo to super a příští týden doufám bude lepší ještě. Čau.